náš tvý hřích odpustí a řekne ti, kolikrát máš odříkat odčenáš. Ale musíš se mu tam přiznat úplně ke všemu, protože když to pokazíš, bude to celý úplně na nic. To je všechno. Jo, to je všechno. Takže chceš říct, že to je všechno. Jo. Vážim, dáka. Ani vás sa nebojí, to je úžasný den. To je pekné. Je tu mier. Byla bych, že nám tam dala štípy, joj. Moje, to se nedá. Vyraz v Bratislave, Dick. Dick. Vyraz v Bratislave, ty mosty, čo sú. Yeah.